Ahoj, ahoj, já jsem se rozhodla vám natočit tady to instagramový video na ty francouzské nosovky, aby jsme si v nich udělali hezky jasno. Takže jdeme na to. Takže první nosovka je nosovka, která se říká jako A. Takže se dívej, co dělám s tou pusou, roztahuju koutky, zní to do Ačka. Jak já říkám, takže A. A vyskytuje se všude, když máme tady to spojení. Toto všechno se říká jako A. A dáme si na všechno příklady. Takže máme la main, le frein, la fin, rince, la syntaxe, le symbole, un, le parfum, le vin et le timbre. Co další se vyslovuje jako tady tato nosovka, je takové to koncové IEN, jako třeba italien, nebo colombien, nebo bien a rien. Tak stejně se to vyslovuje jako un, takže hezky un. Druhá nosovka se vyslovuje jako takový to nasratý. Já vám to říkám pořád, prostě nasraně, když odpovídám někomu, dělám Takže toto je ta nosovka, akorát našpulím pusu a řeknu to jako do očka. Hezky. A příklady. Tady je to jednodušší, buď to je to ON, nebo OM. Takže třeba bon, vidíte, co říkám? Bon, nebo bonbon. A nebo l'ombre. Jo, zase hezky. A třetí nosovka je, když máme EN, EM, AN, AM, nebo takový to MENT na konci slova, tak tam to vlastně to NT říkám jako on. Takže hezky otevřít, uvolnit tu pusu do očka. Takže, jak říkám, zní to do očka. On. Takže prendre, manger, ampoule, la tempête. Zase hezky on. A to jméno to na konci třeba document nebo gouvernement. A teďka si na to uděláme testík. Takže tady máš vypsaný. Je to teda takový hodně triky. Já jsem tam dala fakt jako slovesa, který se strašně často pletou ve výslovnosti. Takže klidně si to zastav, nebo si někam napiš a zkoušej si to říct. Za chviličku si to vysvětlíme. Takže měli jsme tam attendre a vedle toho atteindre. Pak jsme tam měli pondre a peindre. Répondre a répandre. Každopádně já vím, že ty nosovky můžou být z začátku děsivý na tu výslovnost. Hodně času se to i plete, ale prosím vás, důležité je si zapamatovat to spojení písmenek. Prostě to spojení písmenek, vždycky to bude ta nosovka. Ještě nějaký malý výjimky, jo, ale známe francouzštinu. Pokud s tím potřebuješ ještě nějak pomoct, klidně mě nahraj i hlasovky, jak to říkáš, vysvětlím ti to, pomůžu ti. Takže tak, anebo kurz na výslovnost. Takže se měj krásně a zase u dalšího videa. Ahoj!